tanču poce za tu stodolu. Šohajo vykoně, šohajo vykoně, šohajo vykoně, vody nemaju. Šohajo vykoně, šohajo vykoně, šohajo vykoně, vody nemaju. Nemaju, nemaju, celo sa jim pít. Nemaju, nemaju, celo sa jim pít. Mosela šenkerka, mosela šenkerka, mosela šenkerka, pro vínečko jim. Mosela šenkerka, mosela šenkerka, mosela šenkerka, pro vínečko jim. Thank you.
slavnostní, že ho tato budova zažila naposledy před více jak 130 lety. Je to neuvěřitelné, ale právě před 131 lety zde vznikla budova, která sloužila potom dlouhá léta pro pedagogické činnosti, vzdělávání mladých obyvatel města Krnova. V posledních letech fungovala také pro sociální služby. No a my jsme se dnes sešli, abychom sem za účasti vás přesunuli po 70 nebo více jak 70 letech základní uměleckou školu v Krnově. Mě těší, že jste se sešli v tak hojném počtu. Vítám tady nejenom všechny zvané hosty, ale hlavně ty nejdůležitější, tedy žáky, rodiče, pedagogy a všechny příznivce základní umělecké školy. Za to, že vás sem dovedli, děkuji Dechovému orchestru mladých pod vedením jeho uměleckého vedoucího pana Luďka Tlacha. Tak jsem zde v pověření člověka, který posledních, ne pár týdnů, ale pár měsíců, nemá úplně lehké spaní a těší se, až ten dnešek bude za námi. Tím člověkem není nikdo jiný, než ředitel základní umělecké školy, pan Kamil Trávníček. Škola patří mezi největší vzdělávací a zároveň také kulturní instituce v našem městě. Proto není s podivem, že zde stojí také jeho nejvyšší představitel, tedy starosta, pan Tomáš Hradil. A byť pro nás Krnováky je škola prostě naše, tak papírově škola, její pedagogové, patří pod krajský úřad a mě je velkou ctí zde přivítat hejtmana Moravskoslezského kraje, pana Jana Krkošku. Co si budeme nalhávat, pana hejtmana, my známe, konec konců je to náš pan radní a já si proto dovolím rovnou panu hejtmanovi předat mikrofon a poprosit ho o krátké zahájení. Děkuji. Vážený pane řediteli, milí žáci, rodiče, milí Krnované, vážený pane starosto, je to velmi důležitý okamžik pro naši budoucnost Krnova, pro naše děti, pro nás, pro rodiče. Já jsem velmi rád, že myšlenka, která přišla od pana ředitele s tím, že budeme budovat tady tuhle tu školu, nebyla jenom takovou plochou myšlenkou, ale pan ředitel si šel za svým cílem. A dneska díky němu tady všichni můžeme takto stát. Není to jednoduché dneska postavit, zrekonstruovat a vybudovat takové zařízení, aby bylo moderní, nejenom pro naše děti, ale pro celý personál, který v něm bude ty naše děti učit. Kamil musel jít trnitou cestou, musel sehnat peníze, musel sehnat podporu, a to všechno se mu povedlo, Kamile, tobě. Za to ti chci poděkovat. Díky. Samozřejmě bylo potřeba politické podpory a za to bych chtěl poděkovat také všem politikům, kteří jsou v Krnově, protože i oni dali ruku dílu a našli poměrně velkou částku v rozpočtu, a to 65 milionů korun na tenhle ten barák, aby se zrekonstruoval, protože jak víte, naše děti chodili do dvou těch baráků, které už jsou minulosti. A dneska se k tomu postavil i čelem Moravskoslezský kraj, který tenhle ten barák vybudoval částkou 6 milionů korun na nábytek, takže děti a personál bude mít moderní vybavení, ať to jsou moderní tabule, ať to je vybavení nábytku a podobně. Takže dali jsme dohromady peníze krajské a městské a vznikl tady tenhle ten unikát, který si myslím, že v kraji, co si já pamatuju, není. Já bych si přál, aby si téhle z té školy užili děti, rodiče, ale zejména personál, který tady dochází a tráví celou dobu svého osobního času i pracovního v téhle z té budově.
Dámy a pánové, dnes to je opravdu velký den pro Krnov. Podařilo se nám opravit budovu, která byla krásná, ale schátrala. Pro někoho to může být opravdu jenom stavební akce, jenom investice, jenom oprava. Já se přiznám, že jsem v té budově během stavby byl mnohokrát na různých kontrolních dnech a tu stavbu už jsem viděl dokončenou i vevnitř. A když jsem tou školou procházel teď nedávno po jejím dokončení, tak jsem si uvědomil, že to opravdu není jenom stavba, že to je opravdu velký milník v dějinách města. Uvědomil jsem si, že tady se budou psát další dějiny našeho města a že tady budou se utvářet budoucí jeho osobnosti. Takže opravdu velký okamžik pro město Krnov. A my teď dokážeme nabídnout opravdu špičkové zázemí pro žáky a pedagogy základní umělecké školy a při té příležitosti dovolte, abych taky poděkoval. Určitě nebudu děkovat úplně všem, to bychom tady byli do zítřka, ale přece jenom si dovolím také někoho zmínit. Samozřejmě na prvním místě jednoznačně musím jmenovat pana ředitele Kamila Trávnička. Tak, jak říkal pan hejtman, je to opravdu člověk, který si od začátku za tou myšlenkou šel a ono to nebylo jenom o tom něco vymyslet, ale dotáhnout a stálo ho to enormní množství překážek, spoustu stresu a povedlo se mu to. Kamila už nikdy nesmažeme, prostě je to člověk, který byl číslo jedna za tímto projektem a já mu taky moc děkuji. Některé ty lidi znáte, ale spoustu z nich, kteří sehrávali opravdu extrémně důležitou roli, tak jste možná o nich nikdy ani neslyšeli. Já bych moc chtěl poděkovat vedení a pracovníkům odboru investic a správy majetku našeho městského úřadu. Někteří tady stojí, já vyjmenuju aspoň 4 jména, možná jste opravdu nikdy neslyšeli. Je to Klára Hazuchová, vedoucí odboru, Honza Šrubář, který je vedoucí oddělení, je to Pavel Anderle, který byl jeden z referentů tady, a Zbyněk Moravec. A opravdu věřte mi, že to jsou lidi, kteří tady trávili téměř každý den a trávili tady čas se sevřeným žaludkem a měli spoustu stresu po dobu víc než jeden rok. Protože takovou stavbu dotáhnout, to opravdu není žádná sranda. Takže jim patří velké poděkování. Vážený pane hejtmane, vážený pane starosto, vážení kolegové, dámy a pánové, milí žáci, milí kolegové, ředitele, mám radost, že jste přijeli se podívat, vážení úředníci z Městského úřadu Krnov, vážení úředníci z Krajského úřadu, které tady vidím, velmi si vážím dnešní vaší přítomnosti, musím samozřejmě opomenout ani své přátele, možná i nepřátele. Těm bych chtěl také poděkovat, protože byli pro mě opravdu hnacím motorem, bez vás bych to také nezvládl. Před 14 lety jsem tajně doufal, že tady jednou budu stát, a tak jsem si říkal, co budu říkat. Jsem teďka aktuálně v situaci, že na klepnutí jsem schopný se rozbrečet, takže pokusím se být stručný, protože těch děkovaček politickým spektrem za opravdu posledních 3 volební období. Velké poděkování všem starostům, všem vedením, které se kdy prostřídali tady, protože opravdu jednohlasně, jednomyslně vždy byli za námi a tuto myšlenku podporovali. Já bych své manželce... Jsem to říkal, je to tady. Která to se mnou neměla vůbec jednoduché poslední období. Děkuju. Tak, já si seberu jeden mikrofon. Teď jsem si krásně hvízdl. Wow! Káva je tam pro vás nabízena. V rámci prohlídky samozřejmě dojde i na občerstvení v podobě kofoly. No a nesmíme zapomenout také poděkovat vinařství Svatá Barbora, akciová společnost. Tak a teď co pro vás? Pokud jste pozváni jako hosté a ještě jste se nestihli zaregistrovat... Pojďme na to! Můžu poprosit mikrofon, já si to musím.
Halo, pěvecký sbor Voisiske Kinumír, prosím, děkuji. Překvapení, ale já jsem slyšel, že tady bude pan profesor Staninger. Staninger je naproti. No, tak tady. Dva, ne dvoje, dva. Firmy nám museli v rámci celé té školy ten minulý a předminulý týden i přestěhovat tahle ta velmi náročná břemena, jako jsou tahle ta krásná křídla. Nějakým časem říká, až bude další čtení, tak určitě to bude nová Zuška. Takže pane řediteli, může to být i zde, může to být u pana školníka kdekoliv. A teď, co se tady stalo? Tady z naprosto... Prosím, teď nám zavřete a běžte pryč, my to potřebujeme vyzkoušet. Jo, nevadí. Já fakt to nedám. Já jsem neviděl, dělal jsem čtyřikrát, já nemůžu to posoudit. Jo. Tady bylo to slyšeno. Moje, děkuji. Koncerty. Aha, tady to nejde. Tak
krátký.